Dar. Ahoj. My vás vítáme u dalšího dílu našeho videoobčasníku a dneska se podíváme na jednu věc, která tady ještě není, ale brzo bude. Za chvilku, no, když už bude tohle video zveřejněné, tak už asi budou běžet předobjednávky na tuhle moc hezkou hru v originále Tiny Towns. Je to taková, zdálo by se na první pohled milá, budovatelská hra s jednoduchými pravidly a ona není zdaleka tak milá, jak by se na první pohled mohlo zdát. Je to tak, dá se tam škodit. Dá se tam výrazně škodit. Dá se tam škodit a smyslem téhle hry je postavit si svoje malé městečko. Pro své zvířátka, protože to je zvířátkový městečko, oni jsou na těch kartách různý jako myšičky a veverky a takový jako rostomilí a ty žabičky. Já se přiznám, že jako předtím, než jsme to se rozhodli, že to vydáme, tak jsem to několikrát hrál. A nikdy si z toho nechal. A nikdy jsem si tam našel těch zvířátek. Oni jsou totiž strašně jako nedominantní na těch jednotlivých budovách. Oni jsou všude. Že ty zvířátka jsou tam jako všude. Ale já jsem si vlastně nikdy nevšiml toho, že jsou to lidi, teda že to nejsou lidi a že bych to měl jako řešit. Ale jo, jsou to zvířátka. Ale zatímco v Everdellu jako je všude vidět, že jsou to zvířátka, tak tady je to takový jako schovaný. No. Každopádně jste starostou městečka a snažíte se pro zvířátka postavit co nejhezčí městečko. A děje se to tak, že každý kolo je jeden hráč, každý hráč má před sebou vlastní desku a staví si svoje městečko. Může to hrát jeden na šest lidí, dá se to hrát i v solu. A dá se to hrát až v šesti. Jo, pro solo je tady pak takový special balíček. Special balíček. No. A vtip je v tom, že ten, kdo je mistr stavitel, má kladívko, zásadní to záležitost, kladívko mistra stavitele. A ten vybere jednu surovinu. Suroviny je ve hře 5, je to hnědý dřevo, šedý kámen, modrý sklo, červená cihla a žlutý obilí. On vybere jednu z těchto surovin a každý hráč si musí tuhle surovinu umístit někam na volné pole svého města, protože to je jenom 4x4, tak rychle to místo začne ubývat. Takže já řeknu třeba jako obilí, Anakin si musí vzít obilí, někam si ho dá. A pro každou tu hru je tam nějaký setup těchto budov. Ona každá z těchto budov, který vidíte tady vlevo nahoře, to je třeba tenhle žlutý domeček, má 4 varianty. Takže tady v tomhle případě je to divadlo, ale může to být něco jiného. A každá ta budova nějakým způsobem dává body nebo vám tu hru jakoby vylepšuje. Tady tahle divadlo zrovna říká, že za každý jiný unikátní typ budovy ve stejném řádku a sloupci, jako je divadlo, získáváte bod. Nechcete mít divadlo někde veprostřed a vedle něho spoustu jako různých budov. Yep. A těch typů budov je tam 7, respektive 8, protože tady jsou ještě special budovy, které mají ty hráči u sebe a snaží se je splnit, které jsou těžší, jsou větší. A právě proto to divadlo je vlastně schopné vám generovat nějaký body. Třeba u těch taveren jde o to, kolik jich máte v tom městečku. Čím víc jich máte, tím víc za ně máte bodů, ale ne lineárně, ale stoupá to tam rychleji. Ta studna třeba má zase výhodu v tom, že ji postavíte poměrně snadno, ale musíte přemýšlet, kde ji postavíte, protože se je snažíte stavět vedle domku. Domek je zásadní budova. Která vlastně nemá alternativy, to je tam vždycky. Přesně tak. A ty se snažíte nasytit, pak s tím můžou fungovat vlastně třeba další budovy, takže se to kombí. V tomhle případě tady máme kapli, kdy dostáváte bod za každý nasycený domek. Jo, takže domek, aby dostával body, musí být nasycený a jsou tam zase budovy produkční, které ty domky sítí. Tady třeba máme statek. Jo, takže je to provázaný mezi sebou, musíte přemýšlet, co chcete postavit. Není to tak, že byste si mohli jet a stavět cokoliv, ale musíte přemýšlet právě nad provázaností těch karet, která po každý bude trošičku jiná, což je na té hře to pěkný. Jo, zároveň musíte přemýšlet i o tom, jaký suroviny budou vybírat vaši soupeři. Jo, já mám teďka tady rozestavenou tuhle budovu, takže v okamžiku, kdy by Anakin mi nahrál a vybral kámen šedou, tak já řeknu hurá, já si dám kámen sem a teďka na kterýkoliv z těch 4 dílků si postavím tu budovu, tu žlutou, tu divadlo, si ho třeba sem, a
a ty suroviny zmizí. Vtip je v tom, že to je jediný způsob, jak ty suroviny z té mapy zmizí. Přesně. Musíte tam postavit, takže dost často se vám stane ke konci hry, že už tam máte sice pár domečků, ale že tam máte prostě nějakou kombinaci kostiček, z které už nic, v tomhle případě bych to měl třeba takhle, tak jsem jako dost na tom špatně, jo. Protože tam už nic nepostavím v téhle kombinaci. Navíc to je přesně to, co říká Aaron, když budeme hrát ve víc hráčích, tak já prostě to neusleduju asi, ale kdybychom hráli prostě ve dvou, tak já přesně vím, co on potřebuje a ideálně si to nastavím tak, abych já tam hrál něco jiného a nedovolil mu to zkompletovat. A to je samozřejmě zábavnější hrát to ve víc hráčích, protože než se vás dostane řada, tak dostanete 4 suroviny, které se vám vůbec nehodí. A to je na té hře právě to jako zábavný, že se to snažíte jako přesto vykombinovat tak, aby to nějak dopadlo. Ještě jsou tady vlastně ty speciální budovy, ty na začátku každé hry hráč dostane 2, jednu z nich si nechá a ostatní hráči nevidí, jaký tvar vlastně staví a z jakých surovin, což je taky fajn, že si tam můžete jako dávat, ještě je krásný památník zakladatele s takovou krásnou sochou žáby je tam. Je tam třeba hrobka hloda na velikého. Ano, to mám tady hnedka tu druhou. Perleťová rozhledna, svatyně ustaletého dobu, takže má to takovou jako zase hezkou, příjemnou atmosféru ta hra. Je tam spousta způsobů, jak to vlastně hrát. Jsou tady karty, jako je třeba ta továrna, která vám umožňuje větší variabilitu, protože vy si na tu továrnu dáte takhle kostičku a pak, když někdo zahlásí prostě to obilí, tak vy tam můžete dát něco jiného. Jo, pokaždé, když někdo řekne obilí, tak si můžete vybrat, co to bude. Jo, což je super. Jo, takže tím, že tam jsou 4 varianty vlastně od každé z těch barev, tak se vám to pokaždý sejde nějak jinak a budete muset přemýšlet, jak ty karty spolu fungují. Je to takový puzzle solving trošičku chvílema. Je to tak a právě mně se na té hře strašně líbí to, že to je úplně jednoduchý. A to úplně jednoduchý pravidla, my jsme vám v podstatě všechny řekli. A přitom ta variabilita a to zahrá to jako dobře. Při první hře zjistíte, jako ježišmarja, já jsem nic nepostavil. Jako mám tady petunu surovin, 2 domky, mám za ně 4 body a to je všechno. A co teď budu dělat? No nic, nemůžete, protože vlastně v okamžiku, kdy už nemáte kam stavět, máte to prostě zadrbaný těma surovinama, s kterýma už nemůžete nic udělat, tak prostě končíte a nehrajete. No, to je bingo právě třeba pro toho posledního hráče, který zůstane ve hře, protože ten si pak veme surovinu, někam ji dá, veme si další, někam ji dá a dohrává vlastně do té doby, dokud může. Je docela velká výhoda, když zůstane s nějakým jako větším prostorem, podaří se mu tu hru jakoby protáhnout, že staví třeba jako budově z většího počtu dílků. Jo, protože i když tady budu stavět nějakou velkou věc, třeba z 5 kostiček, tak ve finále ta budova, když se mi to podaří postavit, tak ta budova zůstane jenom na 5. Teda na jedné z těch 5 políček a ty 4 další se mi uvolní. Jo, za to, když budu prostě tam sázet studny, tak ty tam nasázím hrozně rychle, protože tam dávám vedle sebe jenom dřevo a kámen a v ten okamžik mám postavit. Ta hra pojme až 6 hráčů, což je taky super. Nějak se tím jako neprodlužuje, že? Protože je to tak, že každý vybírá tu surovinu, což je taky super, protože většina her, kde je 6 hráčů, tak je prostoj. A tady v každém tahu hraje každý, protože vždycky jeden z těch hráčů zvolí tu surovinu, vy umístíte, takže všichni hráči jsou pořád ve hře. Takže pokud často hrajete ve větším počtu hráčů, tak tohle je úplně ideální hra, protože tam prostě nejsou ty prostory, které jsou tam běžní. Je to hra na 3/4 hodinky, řekněme. No, jo, ne, to deal to není. No. Jako ono se to na chvíli se to může zaseknout, že prostě ten člověk fakt neví, co s tou surovinou má udělat. A jestli jako vyhnat čerta ďáblem a tak, takže to jako někdy se to malinko zasekne, ale jinak ta hra ocípá a věřte, že budete toho, kdo vám vybere už 4. sklo za sebou, který nemáte kam dát, budete upřímně nenávidět. Což je určitě fajn. Tak jo, my jsme to teda tady trošičku hypertrofovali. Ve stejnou chvíli je to příjemná prostě rodinná hra, kterou si zahrajete fakt relativně s každým, protože ty pravidla jsou jednoduchý. Je to jenom o tom, jak si tam postavíte ty suroviny.
a zároveň je tam nějaký velmi jako hezký doporučený setup pro první hru, že si ty karty těch budov nemícháte, nebo nedáváte tam náhodně, ale dáte tam nějaký předem daný setting, který je relativně jako snadný na uřízení, řekněme. A není to tak složitý na to kombinování, takže s každou surovinou tam uděláte relativně dost. A funguje to. Tak jo, to jsou městečka na dlani. Která nám dorazí někdy v říjnu. Začátkem října, no. A do té doby se na ně můžete těšit a když se vám mohou líbit, tak se klidně i předobědnat. Přesně tak. Tak jo, mějte se krásně, hrajte hry a někdy zas ahoj. A stavte městečka pro zvířátka. Mějte se, čau.